Dechové cvičení zkuste zařazovat každý den na závěr celého dne. Děti můžou zaujmout tři pozice. Jedna pozice je, že si lehne pěkně na zádička. Druhé cvičení bude turecký set. A třetí cvičení Theo si lehne na bříško. Zavřete si děti oči a na chviličku zase zkuste jenom odpočívat. Zkuste úplně povolit a uvolnit všechny svalíky na vašem těle a relaxovat. Snažte se pravidelně dýchat, nejlépe nosem, nádech nos a výdech pusinkou. Ještě chviličku odpočíváte, dýcháte, nádech nosík a výdech pusinkou. Nádech do nosíku, nosík a pak pusinka.